Obec Prušánky významnou měrou podporuje sport v obci a velkou pozornost zaměřuje také na zeleň a environmentální výchovu dětí. Důkazem je i nově vybudovaný přírodní areál okolo rybníka v obci. Nacházíme se u naší kalůže, takzvané. Je to místo takového, vidíte za mnou, krásného rybníčku, který tady býval a pak během let trošičku, řekněme, schátral. A tak jsme se rozhodli, že mu navrátíme tu jeho původní tvář a vidíte, že se to povedlo. Je tady krásné odpočinkové místo s molem pro malé rybáře, tady s tím můstkem, kde si lidi můžou projít přes vodu, což se u nás na Jižní Moravě moc často ve vesnicích neděje nebo nedá dít. Jsou tady pro děti místa na odpočinek jako herní prvky, jsou tady udělaná takzvaná broukoviště, aby se děti mohli podívat, jak bydlí hmyz, a trošku tady tu přírodu jsme dostali i do centra obce. S tím, že samozřejmě ta kalůža nebo ten rybníček je plný života, je tam spousta ryb, jsou tady vodní ptáci, kačenky, vodní hmyz, žáby, prostě spousta života, takže je to i vhodné prostředí pro naši školu, která je nedaleko, aby v rámci přírodopisu nebo nějaké té nauky o životním prostředí mohli dětem ukázat, jak vypadá příroda, a trošku je vytáhli od těch jejich notebooků, tabletů a počítačů. Rybníček slouží zejména dětem, pořádají se zde dětské rybářské závody ve stylu chyť a pusť, a co je důležité, své rybářské dovednosti zde mohou testovat pouze děti. Navazujeme návštěvou dětí v mateřské škole. Jak obec investovala v mateřské škole? Tato otázka, respektive odpověď na ní, vznikla před asi 2 lety, kdy skutečně došlo k velkému baby boomu, jak se říká, nastalo skutečně velký přírůstek dětí a jsme za to rádi. A nastal požadavek větší kapacity školky, která nestačila. A tak jsme se ocitli před otázkou, jak to udělat. A nabídlo se řešení v podobě přestavby bývalého školního bytu na 1 třídu, což by rozšířilo kapacitu školky o 15 dětí. A bylo by to jak finančně, tak organizačně relativně jednoduché řešení. Nebylo, protože samozřejmě museli jsme vyřešit tu otázku s tím školním bytem, kam přestěhovat paní učitelku, a tím pádem jsme zase na místě bývalého školního bytu jednoho postavili školní byty 2, nové, a jakmile toto bylo hotovo, což bylo v letošním roce někdy v únoru, v březnu, tak teprve tehdy jsme mohli přistoupit k přestavbě tady tohoto krásného místa, kde se momentálně nachází třída motýlci, a jak jsem říkal, je tady rozšířená kapacita školky o 15 dětí. Náš příspěvek z Prušánek nese název Prušánky v kondici. Prušánky jsou v kondici nejen environmentální, ale také sportovní. Hlavními samozřejmě sporty u nás jsou kuželky a fotbal. A velmi úspěšným sportem také je šachový oddíl, čili šachy. My jsme v loňském roce, se nám podařil husarský kousek, kdy jsme postavili krásnou novou kuželnu, abychom podpořili obecně sportování v obci, a především proto, že kuželky v Prušánkách mají dlouholetou obrovskou tradici a je tady neuvěřitelně velká základna kuželkářů, včetně takzvané amatérské ligy, to znamená ligy neregistrovaných, takže skutečně v Prušánkách hrají kuželky stovky lidí. A hlavně mohou v té kuželně si zasportovat i ti, kteří normálně běžně třeba běhat už nemůžou, ale prostě ty kuželky si zahrát mohou. V nové kuželně se konají i turnaje s mezinárodní účastí. Má 4 dráhy a veškeré elektronické moderní vybavení, které splňují všechny normy pro konání turnajů nejvyšší úrovně.
Od sportu se přesouváme k další významné stavbě, čistírně odpadních vod. Nacházíme se na místě bývalé i stávající čistírny odpadních vod, která tady funguje v Prušánkách, nebo fungovala od roku, myslím, že to bylo 1989-90. A za ty roky samozřejmě už nastal její čas, kdy přestala splňovat parametry moderních čistíren odpadních vod. V předloňském roce jsme získali dotaci ve výši 38 milionů korun z Ministerstva životního prostředí. Celková částka je zhruba asi 64 milionů korun, takže zbytek financujeme z vlastních zdrojů. Máme na to i úvěr. Nicméně je to stavba, která sice pro mnoho občanů není vidět, ale je nesmírně důležitá. Je to jedna z nejdůležitějších staveb infrastruktury dnešních moderních obcí. A tato stavba skutečně je to nejmodernější, co dneska se dá v této kategorii, v této oblasti udělat. Novou čistírnu odpadních vod využívá i obec Moravský Žižkov. Do konce roku by měla naběhnout na plný provoz a veškeré práce by měly být dokončeny do roku a půl. Pane starosto, jaké další investice byste rád zmínil? Je jich mnoho. Z těch čerstvých bych vzpomněl možná ještě tady za mnou takzvaný bufet u koupaliště, což je takové zázemí bývalo to takové zázemí pro hasičský sport. A dneska je z toho taková pěkná hospůdka na trase k Nechorám s krásným venkovním posezením, takže je to takové hezké místo. No a samozřejmě zmíním v této souvislosti i nedaleký klub dětí a mládeže, který se velmi, velmi osvědčil, velmi se to chytilo. Máme tam opravdu krásný program, myslím si, že jeho budoucnost je skvělá, že je tam pořád na čem stavět a ty děti a ta mládež, která se tam zúčastňuje těch aktivit, si myslím, že je tím značně obohacena. Podstatnou část investic tvořila i kompletní obnova oplocení školy a školky, také oprava chodníku a vozovek, včetně rekonstrukce Zimákovy uličky. Významné je i rozšíření optické sítě, další etapa bude probíhat na ulici Slunečná. Jaké jsou vaše plány do budoucna? Je jich mnoho. Samozřejmě je pořád co na čem pracovat, pořád je co zlepšovat. Jedním z těch takových velkých plánů do budoucna je přestavba tady tohoto místa, na kterém stojíme. To je, říká se tady tomu ukoupaliště a máme k tomu zpracovanou studii, už je to teďka ve fázi přípravy projektu, na multifunkční hřiště. Měl by tady být pulp track, měl by tady být parkour, dětské hřiště, prostě takové to moderní hřiště, které nabízí aktivity pro široké spektrum věkových skupin mládeže. Takže to je jedna z těch velkých budoucích, jeden z těch velkých budoucích projektů. Další, co máme taktéž už ve fázi přípravy projektu, je přestavba takzvaného, my tomu říkáme chasák, je to takový obecní jeden dům, který patří obci a ze kterého bychom rádi udělali multifunkční kulturní centrum. No a co je opravdu jako velký projekt, který už je hotový, který už máme stavební povolení, tak to je výstavba nových bytových domů. V oblasti u nás se tomu říká Vrbičky, kdy nabídneme kapacitu 48 nových bytů. A měly by to být samozřejmě byty hlavně určené jako startovací byty pro mladé nebo naopak byty pro seniory. Pak máme jednu krásnou vizi zatím, i když už dostává konkrétní obrysy, protože už máme na to místo koupené jako obec a tam máme, jak říkám, zatím je to takový sen, ale už na tom začínáme pracovat a je to domov pro seniory, takzvaného skandinávského typu, což je trošičku nová úroveň péče o starší lidi a spočívá to především v tom, že je to pro starší občany, kteří jsou
už obtížně sami sobě obstaratelní, takže potřebují péči, ale která tam bude, ale je to tak, že na té péči se hodně podílí rodina, takže je to určeno vysloveně lokálně pro místní lidi, kteří zůstávají v tom rodinném prostředí, ta rodina je tam denně navštěvuje a samozřejmě je tam k tomu ta důležitá lékařská péče a ta profesionální péče, kterou ta rodina není schopna nabídnout. Velmi zajímavé vize a náměty do budoucna. Držíme pěsti a přejeme spoustu sil a energie pro jejich realizaci.